Čau. To víš, že jo? No jo. Ty jo, tak ty frajo. Co dělá? Haua. Au. Nemůžu. Já musím pryč, ty. Proč jsi jela trakta? Ty jo, proč já pevrečím, ty. Haló. Máš hola. Hola. Čau. To je konec tady. To je fakt divný ostrov, ta jistota. To je ahoj. Ahoj. Hello. Čau. Česko! Češi! Čau! Čau! Ocem! Ahoj! Čau! Končím, ty vole, já jdu domů, ty vole.